Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak si na sociální síti X neboli Twitteru změnit vaše uživatelské jméno neboli handle, které vždy začíná zavináčem a slouží jako unikátní identifikátor vašeho účtu, pod kterým vás lidi můžou označovat. Takže jako první věc na našem telefonu spustíme aplikaci X neboli Twitter a přihlásíme se k našemu účtu a po spuštění aplikace v levém horním rohu klikneme na ikonku našeho profilu. Tímto se nám zobrazí podmenu a zde rozklikneme položku nastavení a podpora a zde klikneme na položku nastavení a soukromí. V detailu stránky nastavení následně vybereme možnost váš účet a v detailu stránky váš účet klikneme na položku informace o účtu. Nyní se nám zobrazí detail této stránky, zde už můžete vidět položku uživatelské jméno, takže na tuto položku klikneme. Tímto se nám zobrazí formulář pro změnu uživatelského jména neboli handlu, takže zde tedy zadáme naše nové uživatelské jméno. Mějte na paměti, že toto uživatelské jméno neboli handle musí být unikátní, takže pokud už vámi požadované uživatelské jméno je zabrané, tak vám nepůjde změnit a pokud toto máme, klikneme na tlačítko Hotovo. A tímto, jak můžete vidět, po malé chvilce bylo naše uživatelské jméno změněno. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále jak se co dělá